Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Zaklínač 3 Divoký hon. No a teďka půjdeme na zakázku pohřešování hornici a jdeme si promluvit s nějakým tím vesnickým stařešinou. Greetings, Watcher. Hear about the missing miners. Might be able to help. What happened? Well, we'd heard tales of silver in the northern hills. And seen as coins needed to ready long ships for raids, we sent a few lads to see how much truth was in the tales. And, well, they've yet to return. Might not be much silver in the hills, but there are monsters, definitely. I'll see if the miners came across any. Thank you, Witcher. Tak, budeme se tam muset podívat, jestli ti horníci tam narazili nějaký ty příšery. No a uvidíme, no. Tak, je to docela kus odsud, takže... podíváme se na... Počkat, máme tadyhle... Do prdele, to je vážně obrovský kus. No co už, jasně se projedeme. Na klepně, to bude určitě dobrý. Tak, jenom potřebujeme najít vhodnou cestu, tady ještě nám klepna moc nepomůže, protože hej, tady se nesmí jezdit rychle, protože je to obydlený a takhle to zaklínači prostě chodí, takže budeme si muset zavolat klepnu někde tady v přírodě, tak. Dobrý, a můžeme teda jet. Tak, už se nám to zkracuje, už je to jenom 300 něco, počkat, tady nějaký. Ne, to bude někde pod tím, to bude určitě nějaký ten. Počkat, že by to bylo tadyhle. Jasně, to bude tadyhle. Hej, tak já se tam budu podívat přece jenom, proč... Může to být docela dobrý. Tak, o sakra, OK. Hodíme si tu Irden. Tak jo, OK, budeme to muset... Ne. Tak, trochu pokosit v tom Irdenu, dobrý. Počkej, to je všechno? OK, tak to šlo docela v klidu. Tak, jo, jasný, to bude ono, že jo. Sedlový brašny, to se můžeme pak podívat. Kde je jenom ten prach z toho přeludu, to ještě někde vyplulo na povrch nebo co? No, to je jedno, můžeme jít tady dál. Můžeme užít teda to, a jestli se podívat ještě na ten meč. Protože nám teďka nějaký padl, o, výborně, rundový kámen art, tohle se docela hodí. Tak. O, výborně, tenhle je ještě lepší. O, tak tohle, OK, takže ho hnedka vyměníme. Tak hnedka si hodíme tady tenhle rundový kámen do toho. OK, tenhle budeme pravděpodobně používat, protože tenhle je dobrý, no a... Šance na počkat, co je tohle? Šance na omráčení, hej, to by, no počkat, no jo, vezmeme si ho tam. Dáme ho tam a máme to, je to v klidu, no. Tak, aspoň si uložíme hru, jak to máme. A teďka teda jdeme do toho tábora těch pohřešovaných horníků a prý, že tam měli hledat nějaký to stříbro, kyklop. O, výborně, my to ještě narazíme na tady takovýhle věci. Tak jo, OK. Dobrý, tohle by bylo. Tak. Cože? Tu se nám to zase nějak rozvíjí, to je další úkol. Máme se to dá proskoumat, ale do prdele, já už tu nic nevidím. OK, že je tu kyklop, kterého jsme teďka zabili. Vydá nekeři. Tak, trochu je tu zkosíme. Tak, ještě tady tyhle dva. Svináci malí. No tak, ne, oni jsou tak rychlí, úskoční svině, že já je nedokážu ani trefit. Tak, dobrý, to by bylo. Sleduj stopy. OK, ty stop... To polámaného vozu, je takhle, OK, takže tadyhle jsou nějaký.
Tak, ale kde kruci? Jo, tadyhle je něco. Blood hasn't even dried. Ground splattered with blood for a few feet around. A lot of it. Tak, dobrý, tadyhle je další. Blood hasn't even dried. Tak, chtěl jsem teda jít na ten úkol ty pohřešování hornice, ale když jsem naskytla tady tahle možnost ještě, tak to půjdeme ještě omrknout. Another victim. Přečti si dopis, když jsem to teď četl. OK, že večer meditaci, výuka knihy, tady to bude, že jo. Tohle bude ono. Právě pro mě, já toto ještě můžu takhle projet, a ne, tohle je ono. Tak dobře, to bychom měli. Tak. Prdele, když jsem si ten dopis teďka četl. A to je jedno, ho doručím teďka. Počkat, dáme tohle, to je až takhle. No tak sereme to, tohle, tenhle úkol možná udělám za kamerou. Tak, my teďka jdeme teda na ten úkol. Já to bude ta zakázka. Pohřešovaný hornici, tohle ono. Na tenhle úkol se teda chystám, já jdeme tam. A měl bych se sice trochu, měl bych trochu zameditovat, ale jsem na tom zlínej se sednout z toho koně. Tak, tadyhle to bude. Miner's camp. Could find some clues. Prskujeme teda tu oblast kolem. Human. Tak, lidský stopy. Something went wrong. Oh, vida. No, si vezmu. Když to tu je obnošená, no tohle nepotřebuju. Tak, jdeme po těch stopách. Wounds caused by a blunt instrument. Rib cage smashed in. OK, takže těmhle vlkům se nevyhneme, že budeme muset zkosit. Tak jo, jdeme na... Ne! To prdel, oni vážně dávají brutální poškození, nevím jak je to možný. Ale hej, dávají vážně brutální. Tak, ještě ty. Tak, dobrý, to by bylo. No a teďka se jdeme vrhnout po těch stopách. Za tu drsnou dobu to můžeme udělat, až splníme tady tenhle úkol. Tak, někdo se to teda plazil. Počkat. Něco velkýho. Tak. Je to takhle otevřena. Prdele, co jsme se vynechali? Já to zkusím nějak prohledat tady ty stopy, ale... Prvně nepůjde, nebo... Že tenhle vlk, nebo co ho máme zkusit, no, to je jedno. Tak. Nemůžu to nějak prozkoumat? Ne, prvně ne, tohle nepůjde. Dobrý. Human bones. A rock troll looks like. Sakra. Dead. Just dead. Extensive bruising and abrasions. Broken bones. Silver vein. What they came for. What they died for. Kvůli ní zemřeli. Kozí úsen, jo, tak potřebujeme. Tak jdeme se teda promluvit s tím skalním trolem, protože tady už se ozývají nějaký ty zvuky. Myslím si, že tohle bude docela velký peklo, takže zkusíme se s ním promluvit, každopádně nevím, jestli to půjde. No a rovnou si tu hodíme už na sebe kven, protože jeden úder a jsme mrtví. Tak hlavně opatrně. Ne, ani hovno. Tak jo. Dobrý, to by byl jeden zásah. Ne, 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 nejhorší je, že on nám může vážně dát, no jasný. Dobrý.
talk. Talk? Talk? But you call? Or call you wham-a-wham like this? Exactly. Why do you wham-em? Things in war troll house. Trolls say outmans. But they wham-a-wham troll rocks. So troll wham too. Okay, že tohle... No hej, troly vlastně jakože jsou docela nasraný, když jim berete nějaký ty kameny nebo něco. Každopádně jasný, tohle byl jejich dům a každého by to asi nasralo, kdyby vám rozkopali dům, když tohle je jenom zasraná jeskyně, ale hej, musíme brát v potaz, že tohle jsou trolové, takže dáme dvojku. From what you say, they were asking for trouble. I'll let it slide this time. But kill any other humans, and I'll come back and cut off your head. Understand? No! Words are words, many. Hurt head. Let me try again. Wham a wham man's again. I'll swish a swash a swunk you. Oh. No more troll wham. And this man take for be good man and no swish a swash. Tak jo. No, ok, takže teďka jdeme. O, výborně, stříbrná ruda, to už máme 4, myslím si. Jsem chtěl něco říct, já už jsem zapomněl, to je jedno. Jo, každopádně, my když teďka za ním půjdeme, tak my budeme prvně muset nějak kecat nebo něco, protože aby nám dal nějakou tu odměnu, tak budeme muset říct, že bylo to vážně extrémní boj, že tam byly třeba například 3 trolové a že jsme je sesekali, jinak to vážně bude zlý a nedám nic a pošlu nás tak maximálně do prdele, takže... Tolik k tomu, no. Vážně, klepno. Není to nějaký rozcestník nebo tak něco? Do prdele, my jsme mohli jít rovnou tady, že? OK. Tak. Jdeme teda tamhle na ten rozcestník a mělo by to být v Dobře, hlavně v klidu. Tady je ten zasraný rozcestník, že to je jenom pár metrů odsud, doufám, že tu nebudou žádní, jo, to je tady, hle. Tak paráda. Tak, dojdeme teda tamhle. No a uvidíme teda, co nám k tomu ten týpek řekne. A pak teda bych splnil ten úkol, to drsná doba, jak nám tam nevisí. A potom se uvidí, no, potom nevím, jestli bude ještě na něco čas. Your miners are dead. Not one of you knew a troll lived there? We'd heard mention of it, but... But greed went out over reason. Not your place to judge us. What about the troll? Left him in peace. Advise you to do the same. Turn curd, you mean? What kind of monster slayer are you? Out of my sight. Okay, takže Geralt vážně přiznal se k tomu a získal až přejmě 50. Dobrý, to je v pohodě. Tak. To bylo, no. Tak lidi, omlouvám se na menší střih, každopádně chtěl jsem splnit úkol drsná doba, ale máme tam přečíst jakýsi dopis a jelikož jsem ho už právě pro mě asi přečetl a prostě jsem ho přečetl a nic se nestalo a ten úkol právě nejde splnit, tak jsem vybral další úkol a je to zakázka jménem Drak. Oh, a Witcher. You're about the dragon, I reckon. No to si píš, že jsem přišel pro toho draka. Dragon. What's it look like, for instance? You don't know. What kind of monster slayer are you? It's got scales, wings, claws. A dragon's a dragon. Oh, point Gavin. Just go kill it, for it makes more corpses. Let's talk about the reward. See what you're offering for this dragon.
usually get that much for a necker. It's a lot, but then a dragon's a lot too. So be it. I accept. Witchers don't usually kill dragons, but I'll look into it. You said something about victims, right? Two brothers, Askel and Nilis, went out to hunt. Turned into prey. Wounds, so horrible. Even I went weak in the knees when they brought them in. And I've seen my share of bloody harm. Been on 32 raids, from Povus to the mountains of... Fascinating story, I'm sure. But I'm more interested in these wounds. Can you describe them? Look for yourself. Family's only now preparing the boy's funeral. Their corpses still lie in their home, at the village's northern end. But treat the bodies with respect, mind ye, as tradition demands. No ještě, že to nebyl Eskel, ale nevím, proč mi Eskel nemá bratra, každopádně. Promi se to s matkou těch obětí. Well, well, another come to gawk at the dragon's victims. Perhaps I should start charging for the pleasure. Perhaps. I wouldn't pay you though. See enough corpses in my line of work. I'm a witcher. Here because I took the contract for that dragon of yours. Oh, forgive me. I didn't know. How can I help? Might not be easy for you, but I have to look at their injuries. At least you asked me permission, not like the others. If it'll help you kill the beast, fine. Do as you will. Where were the bodies found? In the glade past the river. The lads, they liked that place since they were tykes. They'd go there to catch hares. That's everything for now. Thanks for your help. And I promise to avenge them. Tak, jdeme se podívat na ty těla. Claw marks, bite marks, but no fire damage. Interesting. No, tenhle nemá ruku, ten má zase pryč dolní části noh. Takže to je docela krutý, no. OK. Tak. Pretty weak dragon. Couldn't lift a cow. Just tore it up and left it here. No, tak to bychom měli tu krávu, ale nejsou tu žádný stopy. Já to vážně nevidím jedinou stopu. A počkat. Cow's blood. Jasný. Might lead me to the lair. No, tohle vypadá, že to bude u té rozvaliny tadyhle. Tak, to radši ještě je to. Jen to nemůže to. Nějaký vlákno, on to nemůže prozkoumat asi Geralt. Čekat. Bones shattered. Fell from high up. A nest. A forktail's looks like. But it's empty. No point waiting. Gotta rustle up some bait. Ta. Una v nadě. OK, takže se teda promluvíme. Tý návnadě, ale právě první to dokončíme v příště tady tuhletu zakázku, protože nevím, jestli vám na to vyjde čas. Tak, OK, unískali, že ne? Výborně, nějaký ty děti tady slepice, jo, vážně. To je bor... Found your dragon's nest, but I'll need bait to kill it. A sheep, for instance. Ah, I see. What kind of stuff it with sulfur? Another ally of the brave little shoemaker. No, I'll manage without sulfur. Just need a sheep, unseasoned. Fine. There's one I can give you. A bit mangy, but it'll do. Know how to get a sheep to move where you want? I've got to drive it like a sheepdog. Go at it from the left, it'll go right. Go at it from the right, it'll go... If dogs have figured it out, think I'll manage as well. How do you call a sheep? Here, sheepy, sheepy? Hey, sheep, come here.
Jo, takže jo, jasně, už chápu, jak to říkal, že ona půjde tam. No tak. Ne, jasný, ne, ne, ona půjde úplně opačným směrem, musíme jít. Ne. Tak, umlá se za tyhle zasraný střih, každopádně potřebuje tu ovci tam dovést, no a... Vážně tak, ne, vážně tak blbá ta ovce, že to ani není možný. Tak, zkusíme trochu z větší dálky, jestli to půjde. Ne, ona vždycky chce utíct. Ty vole, je to normální. Ne, hlavně se mi neutop. Tak, dobrý, hej, to jsme na dobrý cestě. Tak, hlavně v klidu. No tak, vypadni. Ježi, ty jsi blbá, no tak. Ne, ne, dobrý, dobrý, v klidu. Tak, hezky, dobrý, teď to jde, teď to jde. Musíme jenom takhle, musíme takhle jít. Tak, teďka půjdeme chvilku tadyhle. Tadyhle, jo, když půjdeme takhle krokem, tak by to mohlo jít. No, spíš takovým poloběhem, tak by to mohlo jít, ok, zase zastavila. No tak. O, vážně, dobrý, tak. A vždycky chvilku zastaví, no a... Tak, tady je ten náš vidlonoh. OK. Tak, drak. No tak, musíme jich seknout. No, aha, vážně. Ne. Ne, on si jde úplně v pohodě. Ani hovno. Ne, to nepůjde. No tak, když už sakra přestane lítat, on půjde za tou ovcí, že jo? Tak, hlavně v klidu, hlavně v klidu. No tak, proč už sakra ne? Dobrý, už klesl. Oh, dobrý, ale teď jsme mu dali docela hodně velký poškození. Tenhle drak není úplně tak silný. Přece jenom tu krávu tam neotáhl a tak dále, takže to všechno naznačuje tomu, že proč se sakra nechce uhlasit v té vodě. No tak vážně, už kruci musí. Dobrý, sletěl. Silný úder, ještě jeden, no tak. To jeho poškození je taky vážně mizerný, tak přes hlavu hezky. O, tanečník. Go on, sheep. Go frolic. You've earned it. Tak, hnedka se podívám na ten meč, kde on je, kruci. Tadyhle. Ocelový, 576. Kruci, mi tu vždycky... OK, takže si vezmeme tady tenhle, runy tam zatím házet asi nebudu. A to budeme se někde prodat, ty sračky. OK, takže toho jsme stihli docela dost v téhle epizodě. Každopádně už nám pomalu vyprchává čas, takže půjdeme rychle tam. Každopádně, jestli se vám tady tahle epizoda líbila, tak budu moc rád dát like, popřípadě zanecháte na mém kanál odběr, nějaký ten pěkný komentář, jaký mě nejpěkněji, můžete se podívat na mý facebookovou stránku, kde můžete hledat nejvyšší informace o následcích Let's Play sérii a tak dále, je pod názvem Vetoxovo Let's Play a to už bude teda k tomuhle dílu tak vše, takže jdeme teda pro tu odměnu. Tell me more. Did the dragon breathe fire? Spit venom? Yeah. Yeah, and it had golden scales and smoke poured out its ass like it does out of a chimney. Just like the skulls sing it. You've earned your reward. And the princess's hand. But I'll just take the coin. No, okay, museli jsme mu trochu kecat, protože vážně tohle stálo za to. Měl zlatý šupiny a jo, jasný. OK. Tak. Co tu máme za další úkoly? Čekat. Ne. Inventář, mapa, úkoly, tak. Jo, bratři ve zbraní, výborně, tady jsou ty vedlejšáky, což pro mě nic a zakázky.
No, na zakázky úplně nemáme teďka úroveň, pohřešovaný syn. No, takže pravděpodobně půjdeme na nějaký bratři ve zbrani. A je tu Skellige, takže půjdeme tadyhle. Pravděpodobně, a to už teda bude kompletně vše k tady tomuhle dílu. Takže ještě jednou, díky moc za vaši podporu na mém kanále. A díky moc teda za každý ten like a takový komentář prostě. A opravdu si to vážím, že mám jako tu podporu na mém kanále. A děkuji ještě moc. Ještě jednou, díky moc. Tak jo, to už bude teda kompletně vše. Tak lidi, čaute.